A jdeme na to, Franta Žilný, Martin Horák. Publikum. Zázraky se nedějí. František Živný zvítězil v posledním souboji dnešního již večera. Martin Horák, nečekané krásné druhé místo. Franta, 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 zatleskáme vítězi. Tak to bylo velké finále. A myslím si, že zasloužené vítězství. Takže teďko necháme chvilinku, než nám vyjedou z počítače startovní listiny a pak už bude následovat jenom rozdání cen, kvůli kterým jste tady dneska všichni bojovali. Že původně hospodská zábava, takzvaná páka, už je 28 let zavedenou sportovní disciplínou nejen pro muže. A že tuzemské zápolení nebude probíhat v Nové Pace, ale v Dolním Bousově. Tentokrát kosti nepraskaly a šlachy se netrhaly. Arm wrestling je prý daleko bezpečnějším sportem než třeba hokej. Takže nech se páči. První arm wrestlingová federace byla založena už v roce 1978. O celých 18 let později se konalo první oficiální mistrovství republiky i u nás. Olympiáda se však staví k tomuto sportu stále zády. Bohužel u nás je to furt spojováno s tím, že je to hospodská soutěž, ale ono, když se to dělá opravdu jako sport, tak je to úplně o něčem jiném. Druhé kolo extraligové soutěže v páce probíhalo v Dolním Bouzově. Soutěžila obě pohlaví v několika věkových i váhových kategoriích. Nad to už jsou takový ty genetické omily. Vážím 170 kg. Když se za ten stůl naskládají takový ty uvozovká brontosauří 150-170 kg, tak to opravdu stojí za to. V republice těžší soupeř není než já. František má doma nespočet pohárů a medailí, které pozbíral po celém světě. Je, to nepočítám, já jsem vyhrával Českou republiku furt. Ale neporazitelný není. Rusáci, Ukrajinci, Kazachstáni a tyhle ty bývalý sovětský svaz jsou velmi dobrý. Jsou chlapi, kteří mají techniku i sílu, vypilovanou na ně nemám. Než jsem si udělal úraz hlavy, tak jsem tady byl vlastně několikrát neporažený. Ten úraz hlavy jsem si způsobil sám, z nešťastný lásky jsem si prostřelil hlavu. Inu, i v takové hoře se najde citlivé srdce a v nižné dívce zas naopak síla zápasníka. No, já jsem se k tomu začala věnovat od 13 let. Dostala jsem se k tomu přes Františka Živnýho, což je můj strejda. Jablko nepadlo daleko od stromu. Získala jsem vícemistryni světa z Maďarska, pak jsem získala vícemistryni Evropy. Na levou ruku jsem byla druhá, na pravou jsem byla třetí. Dát někomu páku se zdá být jednoduché, ale není to jen tak. Nejsložitější je srovnat tak, aby na tom startu neměl nikdo výhodu. Kolikrát to uspořádání těch dvou soutěžních rukou zabere třeba až 5 minut a ty lidi ještě před závodem už ze sebe vypotějí v uvozovkách půlky. A pak ten samotný zápas trvá třeba půl vteřiny. Takový sport může dělat každý a jak dlouho chce, to je přece jasná páka. Do té doby, než vám odejde ruka. I na to příroda pamatovala, máte ještě druhou. No já závodím na obě dvě ruce, tak než odejdou obě dvě ruce. Mistrem v páce jsme soukromně vyhlásili Výčepního, dalí aspoň 100krát za odpoledne. Strejda Franta a neteř Veronika pobrali zlato. Veronika se nechala slyšet, že by si troufla i na chlapa. Jak kterýho, tak nějakýho mladě se určitě, ale jinak takhle nemám šanci, to ne. Vzali jsme to jako výzvu. Dolní Bousov versus Extra 1-0.